Můžu dostat pokutu, když projedu oranžovou? Hele, můžeš. Je to nejčastější výmluva řidičů, když projede na červenou, tak nám říká, ale tam byla ještě oranžová. Samozřejmě my máme kamery, tak mu řeknu, jo, jste si jistý, že jste určitě na oranžovou. On jo, říkám, tak to máte 4,5 tisíce za oranžovou, protože na oranžovou taky nesmíš, je to úplně stejný jako červená, jo. Samozřejmě, pokud jsi těsně před tím semaforem, skočí ti tam oranžová, tak za to se pokuta nedává, pokud už to neovlivníš. Ale pokud jsi daleko před tou křižovatkou, vidíš, že ti tam spadne oranžová, ty si řekneš, jo, teď to přišla, protože to stihnu, tak to už je samozřejmě přestupek a je za to pokuta. Myslím, že minimálně 4,5 tisíce, 6 bodů, takže bacha na to. A každopádně samozřejmě často mi říkáte, že já to nedupnu, zablokuju celou křižovatku, tak ty máš jet tak rychle, aby si předpokládal, že tam může skočit ta oranžová, aby si včas stihl zabrzdit. Takže bacha na to.